trávila den v kostelní lhotě. A musím říct, že tady bezvá parta lidí a starosta Tomáš Drobný to vede na jedničku s hvězdičkou. A byla jsem moc ráda, že jsem mohla ohodnotit jejich 17 skvělých ovocných koláčů, když mi to stalo málem život, vydržet délku ochutnávky. A také jsem ráda, že můžu teď držet pěsti této skvělé vesnici, aby v boji s ostatními evropskými obcemi obstála v takové soutěži o květivnovou zahradu Evropy, protože rozhodně se mnou souhlasíte, že střední Čechy jsou zahradou Evropy.